Montěrů držbář. Ahoj, jsem Helmut, opravář klače. Kurva, ty to natáčíš? No. Profesionální blinkry, no. Já nejsem bez domů. Já mám tam domů. No, někde tam za hrabou. To máš docela velký domov teda. Mám, ne. Je to pojízdný, mobilní. Občas do toho neteče, když se to správně zabalí. Jídlo tam teda není. To už jsme si žrali. Smrdí to tam, hlavně tady ty udělice. Tam bychom to mohli dát do toho. Do temelínu. To je radioaktivní palivo. Ale smrdělo by to pak jak ty hadry, ono stačí, že mám ty kůry tak špinavý, že se do nich ani ráno nechci oblíknout. To je blbý, když jsme pátý den na cestě a já to vám tyjo, jak po týdnu v dílně. Ne, šurink díra. To se nosí dneska, díra kalhoty. Ještě tady je to nějaký porixování. Jsem tam pál. Taky opala se podívej na ty slek. Já nevím, kdo mě schodil. No to čte poťák, jak to máš, když to máš, no? To tady možná ty moje. Kdyby mě někdo neschodil, tak jsem nehapala. Tak se máš držet pořádně. Jo, já se mám držet. Tam máš dát nohu. Kdybys tam dala nohu, tak jsme nespadli, ale měla by si zlomeno. Tonight I'm gonna have myself a real good time. Opakuj to. Nechal bych to uschnout, to jenom takhle vyžmoulám. A zbytek dělat nebudu. A kdo to udělá? Maminka. Maminka. Tady to takhle zmáčknu, jo? Bobou ruč nejlíp. Ukaž znova, jak mačkáš tu spojku. Takhle zmáčknu, jo? A mám právo? A jsem tam. To se takhle řídí, kdybyste to nevěděli. Supersonic man out of you.
Martinku něco o Maroku. Jak to vypadalo v tom kempu? Já vím úplně přesně, jak to tam vypadalo, ale chtěl jsem ti to říkat, aby ses nebála. Ošklivě. Viděla jsi film Loď duchů? Tak to bylo úplně to samé. Akorát to nebylo loď, ale kemp. Bylo tam prázdno a žádný stan. Ale byl tam bazén. No jo, no. Možná i vypuštěný. Ne, byl napuštěný. Děsilo asi 20 metrů od našeho stanu, tam byla sama židle. Prostě nesmyslně položená, opuštěná židle. No ti říkám, že tam v noci někdo byl. To jsem neslyšela, to jsem spinkala. No. Supersonic man out of you. And now I'm having such a good time. I'm having a ball. Tak kde to máte hezčí, smyslíš, jo? Jo. A co myslíš ty hovna od Čendy a od toho? I tu píseň máme hezčí. Tady totiž žádná není. Já jsem si teď hlavně zpívala. To bylo umělecký dílo. No, taky jsem mám zastavil, co se to děje, koho jsem přejel. Slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k boru. Poď von, pozývam na kofolu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš jak minule, presne takisto. Odložme bikiny, kostýmy seka, pláže bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov, letia z toho, čo vietor z vodou. Žijeme len raz, máme tu a Jak to když to dělá? Křeček. Tady už je to takový hlasík. A tady už nevím, no. Taková malá bambule. Starý endurát. To máš nějaký... To je tak? To je jak když máme napačovanou nohu vždycky. No, tak teď už. Tak jdem. A teď? Sráč. Ty vole, říkáš něco. Počkej, dej mi to. A teď budu nejvíc. Pozor. To nastřelat. Ej, ty jsi měla popojet, ne? Těch 5 metrů. To už je. Ale jsem už mám, abych se nezabila. Hele, takhle to tam máčknu, jedničku, jo. Hele. Já jedu. Náš Sherlock právě vyřešil největší záhadu.
Našel matričku. Ale je úplně krásný. Jason just liked my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on? That's so ratchet. That girl is such a fake model. She definitely bought all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots. Oh no, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind, I'm fine. Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me. Should I go home with him? I guess I took a good selfie. Selfie.